Dobré ráno, pane. Dobré ráno, Zazu. Přináším ranní hlášení. Tak spust. Šimpanzi se opičí a žirafy tuční. Sloni mají paměť, ale nevím, co je v ní. Krokodýli všechno zkousnou v pravý okamžik. A měli chuť i na mě, ale řekl jsem ne dík. A nosorožci nosí supí na oběd. Ne každý, kdo je na něm, se z něj vrátí domů zpět. Tak ranní hlášení zní. Je o celém území, o každém hemžení, povím vám vážení, při ranním hlášení. Co to děláš, Simbo? Povím. Počkej, ukážu ti, jak na to. Naši bůvoli si stěžovali. Musíš se držet při zemi. Jo, fajn, budu se plížit, jo. Buď jak myš. Barva frčí nejen na jaře. Probereme ty se blíž. Už je krok. A... Tak ranní hlášení zní. Je o celém území. O každém hemžení. Povím vám. Se ti